Takže čauky lidi, vítáme vás v dalšího videa. Dneska tu bude speciální díl banánový challenge a dneska tu nebudu jenom sám, ale zase s hostem. Marko. Nejde ho trošku vidět. To nevadí. My si tady grožneme a bude to banánový challenge. Kdo si nejvíc narve. Teď ho vidíte. Vidíte ho. Tady, Marko. Když si dáte do pusy jeden banán, tak musíte říct bananas. Ale když to neřeknete, jakože když to řeknete aspoň tak na půl. A bude to rozdělené. A ještě jabko tam bude. Takže banán na jablkový challenge, nějak tak podobně. Tak já jdu rožnu. Pokud odebíráte můj YouTube kanál, jsem rád. Jdu rožnu u bafe. Počkám. Tak. Čekám tady na Marka. Hej, ty banany. Začni, Marku. Tak pojď, oba dva budeme. Tak jo. Banana. Banáš. Byl to docela těžký challenge, takže to je, myslím, že Konec videa. Doufám, že se vám video líbilo. Mark pozdravuje vás. Já pozdravuju. No počkej, můj pozdrav. Marko, zdraví vás. A já zdravím. A čusík.